Vítejte u dalšího dílu Ermimenu RTS. Dneska se vlastně opět dostaneme na bojiště s našimi zelenými plastovými vojáčky a pokusíme se jim pomoci v jejich válce proti hnědým vojáčkům. Máme tu čtvrtý level, opět se to bude odehrávat na zahradě tohoto domku a pokud se nepletu, tak už je to poslední venkovní mise. Potom už se konečně dostaneme dovnitř toho velkého domu. Takže proto dejme. Where we stand. Looks like we're expected. They're dug in. Got fences, minefield, air cover. What are we gonna do? Well, this ain't gonna be easy. Anyone feels like turning tail, I won't stop you. Over! Get back here! Tak jo, trochu se nám zmenšil tým, odpadl nám hrdina Kulomečík, ale máme zase buldozer, což jasně značí, že tentokrát budeme opět budovat. Já nejprve omrknu úkoly, najít všechny bonusy, to snad půjde, ale dokončit level do půl hodiny, no tak to nevím. Tyhle ty úkoly na část je vždycky dost drsný. Nevím, jestli se mi to podaří, tak začneme rychle stavět. V tomto levelu je opět spousta nových věcí, nových jednotek, které si budeme moci ukázat. Jenže nás zkrátka tlačí čas. Taky začínáme na tomhle areálu, vede odtud jedna cesta, druhá cesta, třetí cesta. No, to nevypadá moc dobře. Tentokrát budeme muset evidentně vsadit i na nějakou obranu v podobě věží a tak dále. Rychle se pustíme do výroby nákladáků. Tak, šoupneme se v nějaký věže, abychom to tady mohli tak nějak jako zabezpečit. Doufám, že tady není zrovna moc min. Jinak tady na zemi od té boudy si můžete všimnout šlápot psa, ale nic takového tady naštěstí potkat nemůžeme. V téhle hře jsou jenom vojáčci, žádné živé existence. Žádní lidi, zvířata nebo tak něco. Tedy zvířata ano, občas tu potkáme nějakýho broučka, tady skáče žába. Ale to je jenom na dokreslení vlastně toho okolí, na dokreslení prostředí a tak dále. Tak máme tu možnost stavět další dva druhy vojáků. Kulomečík, ten stojí už stovku. Raketomečík, ten dokonce 125. Ale abychom je mohli postavit. A kruci, už jsme pod útokem. Ale ne, zničili nám je ještě dřív, než se chtěla postavit. Ale musíme tam vzít náš základní tým. To přicházíme o suroviny. Likvidou nám naši věž. Konečně nám už i ta věž pomůže se bránit. Tady už to je zabezpečený, jakž takž. Už máme nějaký nákladňáky, těžíme plasty, asi je dám prozatím do týmu. Kdybych měl víc plastů, tak se můžu pustit do vylepšení velitelství, ale to zatím nejde. A aby jsme mohli stavět tyhle ty lepší vojáky, tak potřebujeme vylepšit kasárny, ale na to právě potřebujeme super velitelství, takže momentálně to všechno drhne na tom, že nemáme suroviny.
Vidíte, že i růst té věže předtím, když jsme měli gulu, tak se dokonale zastavil, že to vůbec nerostlo. Teďka už nějaký suroviny máme, takže se to zvedá. On my way. All clear. On my way. Tak fajn. Tady to otevřem, tady to radši nechám zavřený, tady je to dost velký. Doufám, že tam nikoho nepotkáme. What do you want? Not a problem. No, ovšem všímám si tu docela závažného problému. Máme tady psí misku, plastovou, to je zdroj, ale nemáme tu žádný zdroj elektřiny a to je docela blbý. Možná to risknu a zkusíme se základním týmem vyrazit na průzkum. Mezitím tady vlastně dochází k výrobě a už tam máme přítele. Ale máme tady pískací hračku. Další zdroj plastu, ale stále žádný zdroj elektřiny. To mě opravdu dělá starosti. Protože to znamená, že si nebudeme moct postavit zrovna mnoho vozidel. A sakra. Tak to ne. To ne. Naši hlavní hrdinové jsou moc cení na to, abychom riskovali tímhle způsobem. Vrátíme se na základnu. Tak konec, musíme už jít vylepšit velitelství. Výroba posledního nákladáčku prostě počká. No a pomalu bych mohl hledat vhodné místo na stavbu garáže. Čas bohužel utíká. Musím to prozkoumat tady, třeba se nám tu podaří něco najít. Tím základním týmem něco, co se nám podaří porazit. Bylo by super objevit zdroj elektřiny, to jako rozhodně. Ale obávám se, že tady žádný nebude. Nebo že by... Jo, jsou tu hodinky. Výborně, akorát je to dost daleko od naší základny. Jsem si úplně jistý, jestli je bezpečný sem vozit nákladáky. Snad jo. Tak, pojďme na garáž. Šoupneme ji sem za ty věže. No, taky tu máme novou... A sakra. Máme tu problém. Jo, naštěstí to není vážný, jenom jeden voják. V pohodě. Tak, co jsem to chtěl říct? Teď mě to úplně vypadlo. Rychle postavím nějaký léčitele. Jo, máme tu možnost stavět tanky. Tank to už je opravdu pořádná palebná podpora. Je velmi odolnej, taky velmi drahej, celkem 450 surovin, ale prostě vyplatí se. Tanky jsou prostě pořádná síla. Jediné, co tankům vadí, jsou helikoptéry, protože tank nemůže útočit na vzdušní jednotky. Proto je vždycky dobrý, když máte v týmu s tankem i pár těch half-tracků, protože ti nemají s likvidací vzdušných jednotek problém. No, těžba surovin pokračuje, ale já potřebuji poslat nějaký pro elektřinu. Jo, naštěstí tam už jezdí sami. Asi sami poznali, že jí máme málo. Tím to vypadá solidně, omrknu, jak jsme na tom s časem. Skoro třetina času je pryč, to se mi teda ani trochu nelíbí. Máme tu ještě jednu novinku. Můžeme si postavit AA gun, tedy protiletadlový dělo. Stojí 150, což není až tak moc. A slouží pro likvidaci vzdušných cílů. Proti těm je opravdu výtečný. Ale bohužel není možné ho použít na žádné jiné jednotky. Jenom prostě na vrtulníky. Tak, taky jsem si sem naházel vlaječky ze všech tří budov, které vlaječky můžou mít. A vlaječka, už jsme si to myslím ukazovali. Dobrý, vypadá to bezpečně.
plánem. Vlaječka vlastně ukazuje, kam budou jednotky v té dané budově po výrobě jezdit. Jo? Jedna vlaječka je pro garáž, tahle ta jednoduchá pro kafárny a ta hranata pro velitelství. To celkem jednoduchý. Některý nepřátel nějak hodně. Je vyšší čas, abychom už vyrobili nějaký vozidla a mohli se jim postavit. Taky musím poslat jednoho léčitele k našemu hlavnímu týmu. A pomalu s ním vyrazit dál do akce. Tady to zatím vypadá bezpečně. To je super. Jo. Konečně máme halftrack. Začneme budovat útočnou skupinu vozidel. Ale taky se pustím do vylepšení kafáren, aby jsme si mohli pořídit kulomečíky a raketomečíky. Rovnou si jich pár nastavím. A pošleme je sem. Aha. Ale pro... A sakra. Jo, tak tohle se prostě stává. No. To je velký problém těch nákladáčků, že prostě je hráč musí pořád hlídat, jinak budou jezdit klidně. Prostě budou brát nejkratší cestu bez ohledu na to, jestli už je to tam proskoumaný, jestli tam je nepřítel a tak dále. Je to velký problém a je třeba na to dávat pozor, proto je taky dobrý si všechny nákladáky označit a hodit si je do samostatného týmu. Já jak na to koukám, tak mám v týmu jenom některý. Je třeba to rychle napravit. A ovšem, teď máme problém. Jsou tam vojáci. Rychle tam pošleme naši armádu. Což taky znamená, že bych si vlaječku měl šoupnout sem. Aby mi vozidla jezdili přímo na frontu. První tank už za chvilku vyjede z garáže. To je moc dobře. Je opravdu potřeba jako full, no tak ho jen pojeď. Jo, tak tohle už je pořádná jednotka. Tak, máme tu léčitele, máme tu dva halftracky. Zatím z nich vytvoříme takový menší sekundární tým. A sakra. A sakra, tak to ne. Tohle halftracky nezvládnu, na to potřebujeme tanky. Ready and willing, heading out. Potřebujeme další tanky, jeden nestačí, nechám si vytvořit ještě čtyři další. Yes, sir. Kulomečík. Tak, teď bychom to mohli průbnout, jestli to vyjde, jestli se nám podaří zničit pomocí tanku tu věž. Mělo by to vyjít. Dokonce vidíte, že ta věž je léčená, to znamená, že hnědí vojáci tam mají někde léčitele. Ale naše palebná síla je příliš silná, nemají šanci. Úplně jsem zapomněl na jednu důležitou věc. To jsou hledači min. Potřebujeme je mít i tady. Protože jeden nikdy neví, kdy tady na nějakou minu můžeme narazit. Ale, tady mají docela silný vojáky. Další. Kruci. Rychle potřebujeme, aby nám ten druhý tank jel na pomoc. Tohle nezvládnem. Začíná to být pěkně ostrý. Chtělo by to stáhnout toho prostředního halftracka pomalu. Ale obávám se, že se tam zasekne. Jo, dobrý, otačil se docela fajnově. Super, to jsem ani nečekal. A kruci. Tak to už si dělali srandu, ne? Tak tohle je blbý, tohle je opravdu špatný, tohle nevládnem. Rychle zpátky. Potřebujeme tenhle tank, jak to že... Moment, tady to můžeme vypnout, můžeme si zkusit pomoct těma vojákama. Až tank je skoro zničenej. Rychle utíkej. Tady už máme nové, musíme ho rychle nahradit, třeba to stínem. No,
A sakra. Teď nám tady jezdí nákladáky, je tady strašný bordel dokonce. Teďka vyjeli jeden na minu, naštěstí tam by nám poškodil jenom trošku. Jo, léčitele sejměte, no. Reporting, heading out. Ten tam absolutně nemá co dělat. Toho se musíme zbavit. Všem ty nákladáky dělají hrozný věci, opravdu. Takhle se nechat likvidovat. Tu věž, ta věž je důležitá, kašlete na vojáka. Reporting. Loading. Sir, yes, right away. Tady je další opevnění. To by možná mohl zvládnout náš tým pěchoty. Kulomečíci, raketomečíci, snad to zmáknem. Tady jeden se schovává za kamenem, jak to, že není v boji. Konečně máme hledače main, tak rychle pojďte se připojit do týmu. Tak, zničíme jim tyhle ty ploty. Jak to vypadá tady? Dva tanky se docela podávají. Fajn. Léčitel léčí, to je super. Další vojáky rychle pošlem sem. Co tým jedna? Ano, tady už je konečně jsme se vyléčili, můžeme pokračovat. Zkusíme to tady urychleně prohlídnout. A je problémy. Ale měli bychom to zvládnout. No jo, ale oni se vrhají na léčitele zatraceně. Ten se sám léčit nemůže, to vůbec není dobrý. On my way. Další vojáci. Mind triggered. Tak, jak to vypadá s týmem 2? Pomalu se léčíme z toho průšvihu. Ale teď nevím, kde mám ty dva zraněný halftraky. Jo, tady, já jsem je stáhnul až do základny, tak to ne. Potřebuju, aby se vrátili a aby se léčili. A kruciál. Máme tady helikoptéru. Jsem teda nečekal, že už v tomhle levelu, jako jo, vzhledem k tomu, že si můžeme postavit v něm protiletadlový dělo, tak je jasný, že tu budou. Ale nečekal jsem, že až tak brzo. Myslel jsem, že až v té závěrečné fázi. No nevadí. Yes, sir. Loading. Vládli jsme to celkem dobře. Ještě to tady dorazíme. Obměním tým. A kruci, je tam zdroj, je tam plastová kostička, ale je tam taky věž. Musíme se tam na ně vrhnout. Tam ještě jenom jedna, ale sakra. To vůbec není dobrý. Unit lost. Tak tohle je mazec, možná jsem měl stáhnout, ale... obávám se, že to by stejně moc nepomohlo. Potřebujeme tank, aspoň jeden. Tady se právě setkáváme s kulometným bunkrem. Ten je výtečný proti pěchotě, což můžeme jasně vidět. A je docela problém ho zavčasu zlikvidovat. No, zahájíme výrobu dalších vojáků, jsme totiž bez elektřiny, ale vojáky stavět můžem. Šluje sem. Ale ta skupina už je víceméně vyřízená, zbyl nám jeden raketomečík, to opravdu nic moc. Jak to vypadá tady? Vstáváme se až na silnici, je tu zdroj plastu. A dokonce bonus pistole, tak to je výtečný. Teď se nám zvedne vlastně poškození, které budou naše jednotky dělat a to se opravdu vyplatí. Protože tam je to jinak slepý, tak se s hlavním týmem vrátíme zpátky a setkáme se tady s našima lidma na tyhle centrální křižovatce. Máme tady nějaký další vojáky. Narazili jsme na problémy. No, to by neměl být takový problém. To zvládnem.
Understood. Umrknu čas, ať víme, na čem jsme. 40 minut, to není moc. To opravdu není moc. Nejvyšší čas vyrazit do útoku. What do you need? On call. Pravím tým 2 a jdeme. Nemáme čas, musíme se prostě hnát dopředu. A to jsem chtěl ještě v tomto levelu ukázat jednu novou jednotku, a to ukladače min. Ale vypadá to, že to prostě nebude možný, protože bych ten úkol nestihl. Vlastně ani teďka nevím, jestli to vyjde, jestli o to můžu stihnout, jestli je šance. Musím se snažit každopádně, ale nemůžu nic slíbit prostě. Času je prostě zatraceně málo. Musíme s sebou opravdu máknout. No jo, že... kruci. Jsme tady narazili na minu. A která nám pravděpodobně zničila jeden nákladák. Máme tady helikoptéru. Dvě dokonce. Jsme dělali srandu. Lock and load, no problem. No, front door's locked. You gotta find another way in. We have a recon photo that may show another entrance. Now, if you make it inside, we might still have a chance. Good luck. Takže tam se bojuje a my zrovna máme animačku. Která navíc posunula náš úkol dost stranou. Be right there. Dá se nic dělat. Konečně nám přichází hlavní tým. A hele! Zlepšení zdraví! Tak to se hodí. A je tady další zdroj. Mobil, zdroj elektřiny. Ale to teď opravdu nepotřebujeme. To, co potřebujeme, je to tady rychle vyřídit. Náš útočný tým by to mohl zvládnout. Máme tady taky spoustu léčitelů. Nejvyšší čas je nahnat na frontu. Tam je to teďka drsný, tam je to důležitý. Tam prostě potřebujeme mít teďka léčitele. Čas nás těžně tlačí, musíme pokračovat víceméně za jízdy. Nemáme ani moc času na likvidaci nějakých plotů nebo takovýhle prostě menších jednotek zbytečných. Musíme to všechno proběhnout. Jízdit co nejrychleji ze síly. Šlápli jsme si na minu tím léčitelem, no a štěstí to není moc tak vážný. Pojem tanky, potřebujeme tanky. Tak, další. Ale mese, tady mají sklad. Umrknu čas, jestli už je to náhodou... Jo, dobrý, stíháme to. 9 minut, už jsme skoro tam, to vypadá solidně. Možná bych ještě našel čas na představení té jednotky, kterou jsem chtěl ukázat, toho pokladače min. Musím to tady nějak zabezpečit a když čas bude, tak si to prostě ukážem. Je tu dokonce ještě další zdroj plastu, kdyby hráč potřeboval. A zatraceně silný opevnění, koukám. Tohle vůbec není dobrý. Rychle zničit ty explozivní sudy. Jo. Heading out. A je tam léčitele. You got it. To je poznat zkrátka hnedka, když vidíte nějakou jednotku nebo budovu a ona tak jako když žlutě zableskne, tak je jasně vidět, že je léčená. Dokonce další léčitel. Fire in the hole. Tank. Všem obávám se, že proti našemu týmu pěchota i těžká technika je jeden jejich tank naprosto bezmocný. Kde jsou naši hrdinové? Je kousek zpátky. Ha, garáž velitelství. Dokonce vylepšení dvakrát, to my zatím ještě ani nemůžeme. Postavit si k němu tuhle tu radiovou věž. Ta pak taky umožňuje další funkce, které si zatím ukázat nemůžem. Tady na nás jde nějaký zatracený raketomečík. Tak, teď se trošku stáhnem. Situace je poměrně příznivá a hlavně máme čas.
Ani jsme si nevyzkoušeli protiletadlový kanón, žádný vrtulníky se nedostali až na naši základnu. Možná škoda, ale nevadí. A tady máme pokladače min. Přestože to je vlastně výrobní jednotka, která může dál budovat, tak se nám nezobrazuje tady v té kolonce Constructions, což je docela škoda. A může vlastně pokládat miny. Někam dáme minu a funguje to stejně jako miny nepřítele. Prostě když se přiblíží jednotka, tak mina bouchne a tu jednotku to buď zabije nebo poraní. Bohužel ty miny nejsou moc silný, ale zase mají určitou výhodu v tom, že ta mina, hnedka si to ukážeme, se počítá jako naše jednotka. Nebo v podstatě ještě konkrétně jako naše budova, můžeme ji rozpustit. To znamená, že kolem ní máme prostě odhalený prostor, i když tam nikdo z našich není. No to teď není moc dobře patrný, protože tam jeli ty nákladňáky a je v tánu trošku stranou. Bez tak už není třeba nic těžit, bitva je víceméně vyhraná. Když prostě odjedeme a necháme to tady všechno zatemnit, jakože to je prostor, který nemáme momentálně objevený, který nevidíme a nevíme, co se tam odehrává, tak ta mina tam zůstane. To znamená, že mina může posloužit vlastně i tak, jako takový spotter, který nám pomůže odhalit, když se blíží nějaký nepřítel tím směrem. Takže prostě miny se můžou hodit. Yes, sir. Ale vzhledem k tomu, jak jsme tady byli časově tížený, jak bylo třeba nutné rychle postupovat, tak nešlo tu misi hrát nějak jako moc obraně. Musel jsem jít prostě do útoku. Takže my si nějak efektivně budeme zkoušet třeba až nějaké další misi, až jak to bude možné. Likvidujeme jich v velitelství a uvidíme, jestli to stačí, nebo je potřeba dojít až k tomu oknu. Jo, tak přece jenom, musíme až k tomu okénku. Aha, oni tady mají ještě kasárny. Ale i když tady měli celkem kompletní základnu, tak jsem snad neviděl ani jeden jejich nákladák. To vypadá, jako by ani nezbírali suroviny. Jako by si museli vystačit s tím, co měli do začátku. A je to. Get in there, soldiers! Move it! Move it! Jo, tak opět se nám podařila zlatá medaile. Můžeme se mrknout na statistiky. 25 minut, 5 minut rezerva, myslím, že docela dobrý. Navíc jsme si stihli ukázat a představit všechny nové jednotky, což je super. 85 kg, 8 ztrát, velmi solidní. No a myslím si, že to můžeme opět ukončit, takže příště nás vlastně čeká už první akce přímo v interiéru toho domu, konkrétně ve sklepě. No, to znamená docela jiný prostředí a uvidíme možná i nějaký nový nepřátelé. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám Herbieman líbil, že se vám tahle bitka, bylo to opět docela velké, že se vám líbila. Pokud ano, tak budu určitě moc rád, když napíšete nějaký pěkný komentář, taky můžete video ohodnotit lajkem, ale taky si můžete dát odběr, aby vám neunikla další plastová bitva. A rovněž můžete video sdílet a tím vlastně podpořit můj kanál. No a to je z mé strany pro dnešek vše. A budu se na vás těšit samozřejmě dále, protože zelená válka zdaleka nekončí. Takže zatím ahoj.